Zdar, tady Staroida. Tentokrát netočím po cestě do práce, ale z práce. Jo, tohle video už jsem totiž jednou začal. Bohužel jsem měl za sebe bylo nějaké to zákeřní rušení a rozhodl jsem se, že to natočím znovu. Zároveň to bylo moc dlouhý, takže to rozdělím na dvě části. Takže tímto vás oficiálně vítám u první části videa na téma výchovy dítěte s mobilem v ruce. Jo, v přítomnosti médií, technologií a tak. V této první části se zaměřím na to, proč o tom vlastně chci mluvit, proč si myslím, že můj názor stojí za to si poslechnout, proč si myslím, že tomu hodně rozumím. Jo, řeknu nějaký náš osobní příběh s mojí rodinou. A v druhé části pak se zaměřím hlavně na náklady a zápory tohoto vlastně přístupu a jak s tím obecně pracovat a třeba nějaká inspirace. Co se týče tohoto vztahu dětí k mobilům a k technologiím, tak je to hodně zatížený takovou aurou toho, že to je něco zakázaného, že by se to nemělo, nebo že to je jako škodlivý hodně. Příklad třeba je ta iniciativa tablety do škol, kde byla snaha o to, aby děti pracovaly hodně s tabletama, už malí děti, protože to je interaktivní, baví je to, dozvědí se a tak. A proti tomu se zvedla vlna odporu, že prostě ty technologie, že to je na ně moc brzo, že se neví, jaký to má vliv a že prostě to odvádí pozornost od těch tradičních a prověřených metod a tak. Tenhle přístup se podobá dost tomu, jak třeba to zafungovalo, když přišly do naší civilizace knihy, jo, knížky. V té době taky, jo, se říkalo, že ty knížky jsou vlastně zlo, špatný, protože přestanou v tu chvíli se vyprávět příběhy. Večer doma za tmy nebo u ohňů a tak, že prostě co bude v těch knihách, jak už se lidi nebudou povídat. A to se pak stalo, ale jako civilizace nezanikla a knihy jsou teď něco, co maximálně uznáváme, protože pak se stalo to, že když přišlo rádio a televize, tak zas to bylo taky považované nejdřív za zlo, protože už se lidi nebudou číst knížky, nebudou sečtělí, nebudou mít slovní zásobu, jo, přijdou o tuto studnici znalostí. Máme rádio, televizi a civilizace funguje dál, sice ta televize je dost takový kanál, trošku se i správně říká, takže to má svoje samozřejmě klady, zápory, jako všechno, jako knížky. No a jsme v době, kdy tu máme počítače a hlavně teďka i internet, YouTube a podobně. A zase jsme ve fázi, kdy jakoby ty technologie, když se jich bojíme, prohlašujeme za závadný, špatný a pro výchovu špatný a tak. Z tohoto základu asi vzešel i takový koncept, který mě k těmhle úvahám inspiroval. Jo. Když jsme čekali prvního prcka, tak jsem našel takový blog, který měl nadpis Low Media Toddler. Jo. V překladu jakoby batole s nízkým přístupem k médiím, Low Media Toddler. Jo, že to bylo vlastně styl výchovy, kdy to dítě bylo jakoby přirozeně odkloněné od všech těchto technologických věcí, od televize, počítače, smartphonu a tak. A prostě bylo vychovávané v takovémhle jakoby materiálnějším, no ne materiálnějším, jako v negativním slova smyslu, ale v takovémhle jakoby jednodušším prostředí. A ten blog byl celý o tom, napsaný po pár letech, jak to prostě u nich fungovalo, jak se s tím dítětem hráli, jak se vyvíjelo a jaký. Tehdy tam nebylo ještě, jak se třeba, jaký byl jeho střet s těma technologiemi, protože to bylo třeba dvouletý, tříletý dítě a tam se tomu dá vyhnout. Tenhle koncept mě docela zaujal, protože vlastně přesně adresoval tohle téma dost jakoby osobně a hluboce, ale možná už tehdy se mi na tom něco nezdálo. Jo, ale třeba jeden z těch rysů toho je, že aby dítě mohlo takhle vyrůstat, tak ani ty dospělí, ty jeho rodiče, ty věci nesmí používat, protože samozřejmě, když něco používá, děláte před dítětem, tak to dítě to chce dělat taky. No, takže i vy se musíte zdržet těchto těch věcí hlavně doma, tak jako v práci počítače, tak to dítě nevidí, jo? Takže to je jakoby v pohodě. Jo, ale ten blog byl pěkně napsaný a to dítě jakoby bylo popisovaný a působilo jako velmi spokojeně, jo? O tom není pochyb. Jo, ale hrálo se hodně právě třeba barevnýma kamínkama, který házel do nějaký sklenice půl hodiny, pak to vysype, zase tam nahodí takový klasický dětský hry se seřazováním a barevnýma věcma a tak, jo. Nebo že si hodně hrál, vychvaloval jakoby plastový figurky zvířátek jako realistický, nějaký komiksový, věc s tím si taky strašně vyhraje, jo, takový figurky máme třeba doma taky. Takže to byl ten Love Media tohle. No a pak se teda narodil náš prcek a jeden z těch rysů té naší výchovy, já to mám nazvaný někde i na informacích o kanále jako nevýchova, tak je o tom, že vlastně já v té výchově chci být sám sebou, jaký jsem, a prostě bohužel. Ale já jsem prostě duší takový jako ajťák, počítačový pošuk, dřív víc, teď míň, ale jo, pořád jsem na internetu, koukám na YouTube, hraju hry, na mobilu to samý. I když jsem smartphone měl docela pozdě, jsem ho dlouho nechtěl.
Takže já u toho sedím i doma a tak, jo. Takže zákonitě jsem stejně věděl, že to dítě mě takhle uvidí a já jakoby nechci to přestat používat, abych jako realizoval nějaký koncept výchovný. Jo. Že vlastně ten náš prcek první a druhý ho čeká asi to podobný, tak vlastně přirozeně vyrůstal s tímhle věcma po svém boku. Jo, ne, že bychom mu to nutili a chtěl bych z něj udělat nějakýho progamera tím, že bych mu ve třech letech už přilepil něco lepou ruku k myši a si cvičí aim, jo, na nějaký přehnaný citlivosti, to vůbec. Jo, ale prostě se s tím setkal. Jo, jak to mám i v titulku videa, vlastně na YouTube koukal vlastně dřív, než se naučil chodit. Jo, to bylo tak, že prostě buď jsme mu my zpívali, anebo někdy, když byl v košíku, tak jsme mu zapli písničky na YouTube nějaký český, jo, a on to tak nějak vnímal, nebo jsme ho otočili k té obrazovce, jo, aby to sledoval. Tam je jedna z prvních těch výtek vůči tomu, co zmíním v druhém videu, že jakoby ta obrazovka blikající je strašně návyková pro ty děti. Jo, ale už takhle občas na to kouknul. Nebylo to tak, ale že bychom ho k tomu odložili, aby jsme se ho zabavili. Ono ho to zase tak, když prostě si stěžoval, že chce být u mámy, nebo že má hlad, tak prostě si zařval stejně a nějaký YouTube mu byl ukradený, to je jasný. Potom, když byl už trochu větší, tak samozřejmě to YouTube bylo puštěný občas furt taky. A pak už trochu seděl, tak jsme ho posadili na tu židli a ono to koukal. Takový to klasický, co zná si každý, kdo má děti, že posadí třeba k televizi, tak oni jsou úplně hypnotizovaný. Prostě to funguje, to blikání u televize i samozřejmě u počítačů. Jo. Takže jakoby nadávat na počítače, to je to samé, jak nadávat na televizi. Jo. A to, ten počítač je pokrok lepší a o tom se taky zmíním předtím. Takže tam jakoby seděl a i jsem ho začal učit, že když jakoby dáme zrník, což je to největší klávesnice, terce jednoduchý, tak se to video zastaví. A postupně se učil dál a dál. To samý se smartphonem, když už jakoby byl trochu větší a viděl, že já to mám v ruce, chtěl toto, že jo, tak jsem mu to dal. A on najednou za chvilku zjistil, že se tam něco děje, když na to šáhne. Jo. Tenhle ten rys mě osobně hodně zajímal, spíš tak z odborného hlediska, protože já jsem to řešil i na škole a tak, jakoby jak funguje interakce člověka s tím počítačem, co se týče nějakého předávání povelů a to vnímání, jak člověk chápe ty informace a tak, a jak funguje tahle ta nějaká ergonomie mezi tím. Jo, a sledovat to dítě úplně vlastně malý, miniaturní, jak jakoby to samo objevuje, když člověk mu to buď víc poradí, nebo i méně klidně, já je hodně nechám, aby se na to přišel sám. Tak úplně může sledovat, jak jsou koncipované tyhle ty ovládání těch, ať už počítače, smartphonu. A jak na to reaguje takovýhle jakoby úplně uživatel, který není vůbec zatížený nějakýma třeba znalostma z Windows 3.11 a tak. Jo. Třeba u té klávesnice je strašně zajímavý prvek toho chápání toho, jak to celý funguje, těch periferií. Periferie, že je něco externě připojený k tomu počítači na rozdíl od dotykového telefonu. Takže ta klávesnice, já udělám něco tady na tom mezerníku a tady přede mnou se něco stane jako na té obrazovce, že jo, takhle to vnímá a zastaví se zvuk, který jde odevšad vlastně. Tak jenom ten mezerník nebo i další klávesy, jak funguje tenhle ten přenos. To je zajímavý sledovat a úplně pořád rychlejší to učení bylo právě u smartphonu, což taky každý hodně rodičů zná, který dovolí svým dětem ovládat telefon. Že prostě to dotykové ovládání je prostě strašně individuální, intuitivní, jo. I dospělý člověk, i malý dítě, jakoby, když začne chápat ty gesta, tak to strašně rychle začne používat. A zase prcek. Dřív než uměl chodit, tak to ještě mobil to držel občas v ruce, jo. Ale prostě minimálně teď ještě pořádně jakoby nemluví. Jo, budou mu 3 roky, tak každý mluví jindy, jo, to má takhle. Jo, on mluví napůl anglicky, to je zase jeden z těch rysů, o kterém budu mluvit příště. Ale už umí perfektně používat mobil a hrát tam hry, které jsou tak těžké, že ani já je třeba nedohraju do konce, že jo. To je jedna Batman, Lego Batman hra. Dozůstá, jo, to bych doporučil, tak možná i zmíním ještě jaký. Jo, takže už takhle jakoby s tím umí. Jak opakuju, tak hodně věcí zmíním v tom druhém videu, ale jak to celý můžu zhodnotit už teď, ten náš jako experiment, neexperiment, protože to přirozeně takhle vyplnulo, tak je to prostě úplně v pohodě. A jsem za to fakt rád, že prcek je takovýhle prostě hacker. Jo, jim to občas říkám, ty jsi hacker, protože občas, co on jako udělá, tak mě to úplně překvapuje. Třeba na YouTube mě naučil, to jsem netušil, že vlastně na numerický klávesnici, to je ta vpravo, že s čísílkama, tak když je puštěný YouTube video a zmáčkne to číslo nějaký, tak to přeskočí na daný segment v tom videu. Jo. Takže 2 je na začátku, 3 dál, že jo, 9 na konci. To zajímavý, 1 nefunguje, jestli je to nějaký vyhrazený, nevím, nic nedělá 1 zvláštní. A 0 zase funguje, že dá na začátek, takže stejně jako home a end, tak 0 je vlastně home. Takže takhle se to dá ovládat a to jsem takhle na něj jenom koukal, že mu bylo, nevím, kolik mu bylo, rok a půl. A jenom vidím, že to video takhle skáče různě, že on taky pořádně nevěděl, co dělá, jen se to rapidně změnili ty obrázky, co mu tam blikali, že jo. Jak to děláš? Teď jsem viděl, jak to prostě mačká a bylo to tímhle tím, no. Na mobilu mě ještě zatím nic nenaučil, ale
jakoby umí perfektně všechno ostatní, jo, najít si aplikaci, pustit, jo, zapíná si Wi-Fi sám, protože já mu ho učím Wi-Fi, jakože nejde Wi-Fi, ne, internet je moc složitý slovo, jo, tak když je někde, kde není signál, říkám, že tady není Wi-Fi, on to stejně zkusí si zapnout a tak, toho zapne Bluetooth a všechno ostatní, klasika. Zatím si naštěstí neumí nakupovat, což taky jenom přijde, zvlášť, když mu to asi paradoxně já i ukážu. Jo, to ani nevím, jestli se to dá nějak jako pořádně blokovat, nějaký dětský zámek. Teďka nějak mám druhý telefon taky a tam něco jako dětský zámek existuje, ale to je asi na úroveň funkcí, jo, takže to nevím, jak přesně zapojit. No, ale je to super, no, takže zatím teďka umí na počítači kouká na YouTube hodně, stylem, že se tam pustí nějaký playlist, tam on si přeskakuje na další díly a tak, takže nějaký seriály si takto pouští. A na mobilu zase taky kouká třeba na YouTube, tam je výhoda to, že si může přejíždět mezi videama. I jsem zkoušel s ním už nějakou hru na počítači na gamepadu, jo, a to jsem zjistil, že je zatím pro něj fakt dost těžký, jo, že neumí dvěma rukama zatáčet ten koncept, že máčnu šipku nějakou, protože to se neovládá joystickem, a druhou rukou něco mačkám, jakoby přidání plyn, to je závodní hra, Disney Cars, tak to prostě jakoby nedává, jo, on umí jít dopředu a pak ho strašně baví, že jakoby narazí do zdi a jede podél té zdi, protože furt do ní jako naráží. A to zatáčení zase umí, že umí dělat smyky, že prostě jakoby zmáčkne tu šipku doprava a on se auto začne točit a smyky, smyky, jo, takže to takhle dává, ale to zatím ne, takže to s tím zase počkám. On to ani sám nechce hrát, jo, to je taky dobrý, že když ho nebaví se koukat na video, tak sleze a jde si hrát s hračkama, to jsem ani nezmínil, jo, že on toho nesedí tolik, to se zmíním příště. Jo, ale když ho to nebaví, tak si jde hrát a stejně tak ho nebavila tato hra, protože mu moc nejde a on vidí, jak to hraju já, tak to taky moc nechce hrát, neříká si o to, ale časem třeba na to přijde. No. Takže to je ono, jo, tohle je ta moje zkušenost, jak to máme my a jak to funguje a zítra se hnedka vrhnu na druhou část a přidám nějaký info o tom, jaký jsou na tom špatné věci, protože tam nějaký špatné jsou, i když nemoc. A jaký jsou na tom super věci, kterých je podle mě dost víc. Možná zmíním nějaký dobrý aplikace a tak, ale to by třeba bylo i nějaký třetí video. Takže díky za pozornost, pokud vás tato moje osobní zkušenost pobavila nebo nějak jakoby potěšila, souhlasíte s tím třeba víc nebo méně, tak dejte like. Pokud s tím nesouhlasíte, myslíte si, že tříletí děti by si měly hrát venku a ne sedět u počítače, což je taky dost názor, který jsem dost viděl, jo, když jsem třeba scháněl nějaký, když jsem googlil hru pro tříletýho, tak jsem našel i tyhle názory. Tak dejte dislike nebo komentujte, můžeme se o tom pobavit, jo, rád i v těch komentářích zmíním nějaký další názory k tomu. Můžete se připojit na můj Facebook a Twitter, to teďka v dobrou chvilku je tady takhle dělat taky pluginy a propagovat to. Teď na ten Facebook jsem si zvyknul, já mám Facebook úplně nově, za ty roky jsem mu odolával, ale na tohle jsem si ho dal. Tak tam píšu nějaký jakoby inside věci o těch svých videích. Psal jsem tam třeba, proč tohle video točím po druhý a nevydávám tu první verzi. Takže tak, to by bylo všechno. Díky za pozornost a uvidíme se hnedka zítra. Čau.